cena této repase převyšuje, dá se říct, několikrát hodnotu té převodovky, možná i hodnotu toho vozidla. Nejsou to motory, jsou to převodovky. Ty ceny nejsou nízký, je to daný tím, že vlastně ty komponenty jsou dražší až jednou až dvakrát tolik než u mechanické převodovky. Zdravíme naše diváky, ahoj. Jsme tu s dalším videem na téma automatické převodovky. Jsme v Praze. Pavle, ahoj. Ahoj. Častý dotaz, určitě všechny to tady bude zajímat, je, mám porouchaný automat, co mě to bude stát vlastně oprava? Chápu, nebude to jednoduchý, ale... Je to úplně ta nejběžnější otázka, která může nastat. Myslím, prostě. Všichni se na to určitě ptají. Všichni. Já jako mi mnohý asi zklamu. Jak bych začal? No, myslím si, že v dnešní době u nás v republice, myslím si, že ani nikde po světě, pokud to nejsou starý systémy, kde se ty převodovky opravujou podle nějakého modelu, ty závady jsou furt stejný a vědí, kolik prostě se dá za opravu takovýhle převodovky a dokonce se to dělá ještě třeba někde v Americe výměným způsobem, což u dnešních moderních vlastně převodek moc nejde. Jsou s tím jako jistý problém, jako by šlo by to, ale jsou s tím jistý problémy a myslím si, že tam hraje velkou roli elektronika. Nicméně, tahle ta otázka, kterou si řekl, je z toho dobranice. My jsme pro tyhle ty účely udělali i u nás na stránkách takový malý návod. Je tam takový ten základní popis, jaký je rozdíl mezi opravou a repasí. Protože jsme měli samostatný video určitě. Protože lidi jakoby většinou se ptají, mailujou, telefonujou, přijdou, řeknou, co mi stojí oprava nebo repase a vy to nevíte. Jo. No, nejsou to motory, jsou to převodovky. Ta převodovka se skládá z více jak 100 dílů. U nás to funguje tak, že my jsme schopni samozřejmě u některých modelů už říct i diagnostikovat nějakou přiměřenou cenu. Jedná se to třeba spojky, setrvačníky, výměny a všechny tyhle ty jakoby drobní práce a u DSGček jakoby hodně nám napoví vlastně diagnostika. Ale dá se říct třeba z 80% my stejně musíme do té převodovky vlíst. Je tam ta mechanika, my to musíme zrevidovat, takže zákazník si vždycky musí udělat ten budget na to, aby jsme udělali tu základní diagnostiku. Ta základní diagnostika zní, nejsme věžci z koule, musíme se podívat dovnitř. Na základě tohohle toho vás to bude stát tolik a tolik. To znamená vyndání převodovky a rozdělání převodovky, což se pohybuje v řádově třeba, nevím, od 6 do třeba 10 tisíc do hodinách. A pak jsme schopni tomu zákazníkovi jasně vylíčit, co jsme našli, jakým způsobem se bude postupovat při opravě, co to může stát. Samozřejmě zákazníka si voláme. U nás platí ukázaná platí. To znamená, všecko ukážeme, dáme to na stůl a zákazník má možnost si vybrat. Ten výběr spočívá v tom, že má možnost si vybrat. Buď budu investovat takovouhle částku, která je pro mě přijatelná, nebo je to velká částka, co vlastně jakoby bude za tu opravu a budu si vybírat mezi tím, jestli volit novou převodovku, nějaký fabrický repas, nebo si seženu někde na vrakovišti a tak dál. Tyhle ty příběhy tady samozřejmě zažíváme, aby trošku bych chtěl upozornit na ty opravy z těch vrakovišť, kdy někdy se trefí do superstavu té převodovky, ale někdy se netrefí do superstavu a už tam nastupují ty náklady, vlastně, které jako se mu přestávají líbit, protože vyndání, nandání, adaptace, nastavení, ono to nejede. Vyndání, jde to pryč, vrakoviště nebo prodejce vrátí peníze a s tím je z toho venku, ale na zákazníkovi samozřejmě visí už to břemeno vlastně dávat tu částku za tohleto zkoušku. Jo. Vždycky jako nejlepší, když tam není ten velký rozsah toho poškození, je si nechat svoji vlastní převodovku a opravit ji. A ty částky jsou opravdu potom daný tím, jaký je tam rozsah poškození. Takže aby jsme si ještě uvedli to oprava a repase, už jsme si to říkali, oprava je, najdeme, vyhodnotíme, uděláme rozpočet, opravíme, dáváme záruku na ty díly, co se dělali, co se opravovalo a na naší práci. A repase je, vememe převodovku, takhle ji vysypeme, nadáme všecko nový, což prakticky nelze, protože cena této repase převyšuje, dá se říct, několikrát hodnotu té převodovky, možná i hodnotu toho vozidla. To se nikdy nedělá.
Jo, tohle to je vlastně jakoby účel té repase. Nedělá se to nikde. Hezky si to říká, že zrepasujeme, ale nezrepasujeme, opravujeme. Dobře, asi diváci určitě budou chtít slyšet zase nějaký ceny, když je nějaký menší poškození, dejme tomu, mám špatný spojky, jak se tohle může pohybovat, jenom rámcově. Já si myslím, že jsem to trošku jakoby vysvětlil, nebo už jako nadhodil, ale záleží na typu převodovky, záleží za kolik nakupujeme díly. Stejně jako jedeš na servis s motorem, to znamená, máš poškození tohle, opravce zjistí cenu, tlumočí to zákazníkovi, řekne mu cenu za práci. Jo, takže můžeme být na DSGčku, třeba 6-kvaltový DSGčko, kde je setrvačník a spojka na výměnu, to znamená, u nás je to demontáž, montáž převodovky, to je jedna cenovka a je to komponent jako spojka a komponent jako setrvák. Do každé té převodovky je podle výrobního čísla toho vozidla jiná spojka a jiný setrvák. Je několik modelů. Všecko se to liší cenově a všecko se to zítra může lišit cenově úplně jinak než včera. Jo? Takže dejme tomu, já hele plácnu 45 tisíc dám za opravu nebo výměnu spojky setrváků s prací s volejem s nastavením té převodovky. Bohužel je to třeba takováhle cena. Ale jsme tam opravdu hodně vázaní těma cenama těch materiálů a to dostupností. Takhle to prostě je, takže nedá se opravdu říct, pokud nepřijdeš s jasným modelem, co to bude stát. Jo. Ty ceny nejsou nízký, je to daný tím, že vlastně ty komponenty jsou trošku dražší, nebo jsou dražší až jednou, až dvakrát tolik, než u mechanické převodovky. Tak jo, Pavle. Asi jsme nedali jsme konkrétní sumy, není to ani možný, ale jenom pro představu, já myslím, že lidi. Já ještě jako řeknu jednu věc, my jsme zvyklí, nebo my, u nás je takový pravidlo, my říkáme vždycky víc peněz, než míň. My se nechceme dostávat do konfliktu se zákazníkem, že řekneme, jako děje se to, bude to stát 20, pak to bude stát 40, nemáme takovýhle zájem. Radši říkáme větší sumu a pak se dostaneme na nějakou menší sumu, než když prostě si nikoho povodíme prostě a pak z něj vytáhneme prostě sandál. Jo. Takhle to prostě není. Někdy se to stane, ale je to daný tím, že nevidíme do té převodovky a zákazník chce minimum mocí vidět tu cenu dopředu. My nejsme schopni to udělat. Dobře. Pavle, díky a mějte se. Ahoj. Mějte se, ahoj.